Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u magazínu z Uherského Hradiště. Krajská hygienická stanice ve Zlíně aktualizovala stav chřipkových a respiračních onemocnění v kraji. Na její doporučení je od pondělí zrušený zákaz návštěv Uherskohradišťské nemocnici, který byl vyhlášen v sobotu 3. února. V krajské nemocnici Tomáše Bati ale i nadále platí. Říká se, že ve víně je pravda. V tom slováckém také slunce a láska místních vinařů. To se odráží každoročně také na výstavě vín, která se i letos uskutečnila v sadech. Na návštěvníky tentokrát čekalo téměř 500 vzorků a nechyběla ani řízená degustace základních vad a nemocí vína. Uplynul rok a vinaři ze sadů vítali v sobotu návštěvníky na tradiční výstavě vín. První láhve s téměř 500 vzorky bílých, červených a rozé vín otevřeli nalévači úderem 16. hodiny. Dneska tady máme 20. výstavu v sadech, kterou pořádají vinaři sady. Máme tady 473 vzorků, máme tady nové odrůdy, jak je Solaris, Muscaris, Hibernal a podobné věci, novošlechtěnce. Na své si přišli i ti, kteří víno považují spíše za moravský kulturní nápoj. Poctivě posuzovali barevnost, vůni, chuť a harmonii všech látek. Při koštování, ať už jednotlivě nebo ve skupinkách, si lidé povídali a společně vzorky hodnotili. Návštěvnost míváme vždycky dobrou. Vzhledem k tomu, že míváme docela hodně dobré vína, nebo naši vinaři z okolí jsou zvyklí na vysoký standard naší výstavy, takže nám dávají hodně dobré vína. Na návštěvníky z řad odborníků i laické veřejnosti čekalo i něco navíc, a to řízená degustace základních vad a nemocí vína. I přesto, že se při letošní výstavě uskutečnila už po desáté, setkala se u návštěvníků s respektem a ohlasem. Josef Medek provedl zájemce i 100-bodovým hodnotícím systémem. Dozví se, jak se to boduje, jaké to má kritéria, jaké to má představí celkový ten degustátor. Navíc budeme tam lidem ještě ukazovat, co všechno degustátor musí projít. To znamená, že lidi, kteří se toho zúčastní, projdou takovým chuťovým školením nebo chuťovou zátěží, kde musí poznat základní chutě, jako je slaná, sladká, hořká a kyselá. Na své si přišli také gurmáni, kteří se mohli při koštování bílých a červených vín zakousnout do některého z 10 druhů holandských sýrů. Na ještě mlsnější jazyčky čekala i domácí uzená slanina. Jak strávit nedělní odpoledne? Nad touto otázkou nemuseli dlouho váhat děti z Uherskohradišťského centra Akropolis. Pro své nejbližší si totiž společně s učiteli připravili jarní akademii. Smysluplné trávení volného času, propojování generací a setkávání. To jsou hlavní poslání Uherskohradišťského centra Akropolis. Promítla se i do atmosféry jarní akademie, která se uskutečnila v klubu kultury. Každý rok se chceme prezentovat na veřejném místě před rodiči, protože ti nám dodávají materiál k tomu, abychom mohli s ním pracovat dál. A byla to taková přehlídka všeho možného, co u nás v Akropolis nabízíme. Téměř 250 dětí přišlo ukázat právě svým rodičům a blízkým, co se za jeden půl rok v centru naučili. A program byl opravdu pestrý. Nechyběly sportovní, taneční, herecké i pěvecké vystoupení. Bylo možné zhlédnout už od roku a půl. Byly to děti z miniškolky Rolnička. A pak u nás děti zůstávají dál v kroužcích, ve volnočasových aktivitách, které nabízíme. A nejstarší jsou u nás děvčata z aerobiku, které mají přes 20 let, takže děti, mládež a taky i dospělí. Nedělní program plný přehlídky všestranně nadaných dětí se protáhl na téměř 2 hodiny. Nikdo z návštěvníků ale neměl sebe menší problém udržet pozornost. A co je největší odměnou lektorů, kteří děti na tuto akademii připravovali? Největší odměnou je určitě ten pohled těch dětí, rozzářených očiček a toho smíchu, protože věci tady děláme pro radost. Centrum Akropolis se po jarní akademii začne intenzivně připravovat na soutěže v aerobiku, které je čekají už za 2 týdny. I
I letos v březnu, měsíci čtenářů, vyhlašuje knihovna Bedřicha Beneše Buchlovana výtvarnou soutěž Ex Libres 2018. Tentokrát je zaměřena na zvířecí říši. Už po 13. mohou děti i dospělí navrhnout drobnou knižní značku a poslat ji do 15. dubna do knihovny. Měsíc čtenářů ale nabídne milovníkům knih ještě mnohem víc. Například v pátek 23. března můžou fanoušci Rychlých šípů zamířit na travnatou plochu za knihovnou. Skauti ze střediska Psohlavci totiž připravují opravdové týpí, lanovou dráhu i střelbu z praku. Více informací se dozvíte na webu knihovny. Z Uherského Hradiště to byla už poslední zpráva. Přeji vám pěkný zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.